Dobrý den, vítejte u videa, ve kterém si ukážeme, jak umíme modelovat vzájemné působení dvou populací a jak například umíme vysvětlit existenci cyklů v přírodě. Představíme si klasický model dravce a kořisti. Populace kořisti, myslíme si například králíky, se může rozmnožovat. Předpokládejme dostatek místa v životním prostředí a tedy růst úměrný velikosti populace. To je přirozený předpoklad, protože například dvojnásobně velká populace má dvojnásobný počet potomků a množí se proto dvojnásobnou rychlostí. Přítomnost dravce, třeba lišek, růst populace kořisti zpomalí. Toto zpomalení souvisí s počtem predátorů, protože více lišek uloví více králíků. Souvisí také s množstvím kořisti, protože každé lišce se lépe loví v revíru přeplněném králíky, než tam, kde o králíka sotva zavadí. Přirozené je použít do základního modelu nejjednodušší funkční závislost, a to přímou úměrnost, vzhledem k oběma populacím. Rychlost, jakou klesá populace predátora, je úměrná velikosti této populace. To je opět přirozený předpoklad, protože dvojnásobek hladových lišek znamená dvojnásobek lišek, které zemřou na nedostatek potravy. V přítomnosti potravy se však pokles zastaví a při dostatku potravy dokonce změní v růst. Opět tento efekt roste jak s počtem lišek, tak s počtem králíků. Opět je nejpřirozenější pro tento efekt použít nejjednodušší rostoucí funkci přímou úměrnost vzhledem ke každé z populací. Takto jsme sestavili soustavu dvou rovnic. Neznámými jsou funkce popisující velikost populace lišek a králíků. Rovnice vyjadřují, jak se aktuální počet lišek a králíků projeví na tom, zda jejich populace rostou či vymírají a jak rychle. Pravé strany neobsahují čas. Jsou stejné v úterý jako ve čtvrtek, letos stejně jako předloni. Tím je situace velice zjednodušená a chování řešení je možné prozkoumat jednoduchými grafickými metodami. Dvojice čísel, jako třeba počet králíků a lišek, definuje bod v rovině, kde je vodorovně množství králíků a svisle množství lišek. Bod v takové rovině definuje stav s určitým počtem králíků a lišek. Pravé strany rovnic ukážou další vývoj. Například teď máme bod celkem nahoře, tedy hodně lišek. Ty hodně uloví. V první rovnici dominuje člen BXY a počet králíků bude klesat. Zatím je však králíků pořád relativně dost na to, aby se lišky uživily a množily. Proto počet lišek roste a proto si v tomto bodě nakreslíme šipku doleva nahoru. Podobnou úvahu můžeme provést v dalších bodech roviny a dostaneme tak směrové pole systému. Aby směrové pole vypadalo přehledně, zkrátíme všechny šipky na stejnou délku a informaci o jejich původní délce zachytíme barvou šipky. Červenou použijeme pro vysoké a modrou pro nízké hodnoty. Pokud vyjdeme z počátečního stavu, šipky ukazují, jak se budou hodnoty populací měnit, kterým směrem a jak rychle. Ve směrovém poli poté můžeme sledovat, jak se bod popisující stav systému pohybuje podél šipek. Kulička letající ve fázovém prostoru není vhodná pro statické obrázky, proto raději kreslíme šipku spojující jednotlivé polohy této kuličky při pohybu fázovým prostorem. Fyzikálně se taková křivka při pohybu těles nazývá trajektorie a stejná terminologie se přenáší i do světa autonomních systémů. Není to jediná možnost vizualizace. Vpravo nahoře budeme sledovat grafy ukazující velikosti populací v závislosti na čase. Nebo o něco níže budeme mít jenom jednoduché indikátory sledující velikost obou populací. Všimněte si, že děj je periodický a stále se opakuje maximum kořisti následované maximem dravce. Toto maximum dravce ale velmi rychle zdecimuje populaci kořisti a s nedostatkem kořisti následně vymírá i dravec. Tím se uvolní prostor pro nový nárůst. V tuto chvíli jsou velikosti populací na nízké úrovni,
a proto jsou pravé strany diferenciální rovnice numericky blízké nule. Rychlost růstu obou populací je sice malá, ale populace kořisti i tak doroste do svého maxima. Tím se uzavře cyklus. Takové cykly v přírodě opravdu pozorujeme a k jedné historce s tím související se vrátíme na konci videa. Pro jiné počáteční podmínky dostaneme jiné trajektorie. Ty vyznačíme do obrázku modře. Všimněte si, že všechny trajektorie tohoto systému jsou cykly. Pouze uprostřed je jedna trajektorie, která zdegenerovala do jediného bílého bodu. To je stacionární bod. Odpovídá situaci, kdy jsou velikosti obou populací konstantní. Protože derivace konstantní funkce je nula, najdeme tento bod řešením soustavy, která vznikne tak, že derivace podle času nahradíme nulou. Tato soustava je poměrně jednoduchá, protože první rovnici můžeme vydělit hodnotou x a druhou rovnici hodnotou y. Tím soustava přejde na dvě samostatné rovnice, které vyřešit je hračka. Nadmíru zajímavé je to, že první rovnice, definující hodnotu, okolo které kmitá hodnota y, obsahuje jenom koeficienty a b. Tedy hodnota, okolo které kmitá populace dravce, souvisí s parametry popisujícími vývoj populace kořisti. A podobně druhá rovnice, rovnice pro rovnovážnou polohu populace kořisti, obsahuje výlučně parametry populace dravce. To je překvapivé. Hodnota, okolo které kolísá velikost populace lišek, souvisí ne s porodností lišek, ale s porodností králíků. Tady už jsme u slíbené historky. Je to příběh, který stál za zrodem nové oblasti matematiky, za zrodem matematické biologie. Hlavními aktéry v příběhu byli mořští predátoři, tedy dravé ryby, a jejich kořist sardinky. Během první světové války se snížil rybolov. Očekávatelným efektem by bylo, že sardinek bude více. K velkému překvapení se však přemnožily dravé ryby. V našem modelu vidíme proč. Omezením rybolovu ubylo na intenzitě umělé snižování populace sardinek. V modelu se proto navýšila konstanta A. To znamená, že se navýšil i podíl A lomeno B a rovnovážný stav i všechny trajektorie se posunou směrem nahoru. Velikost populace sardinek kolísá kolem původní hodnoty, ale velikost populace dravých ryb okolo hodnoty vyšší. Pro vnějšího pozorovatele to znamená, že zatímco sardinek je stejně jako předtím, dravé ryby se oproti předchozím letům přemnožily. Na první pohled záhada. My však víme, že matematický rozbor tento zdánlivý rozpor vysvětluje jako přirozené chování našeho modelu, popisujícího interakce mezi populacemi. Tento rozbor provedl v roce 1926 italský matematik a fyzik Vito Volterra. Popudem byl výzkum jeho pozdějšího zetě, mořského biologa Umberta de Anconi. Ten si všiml, že ve válečných letech se zvýšilo procento dravých ryb v rybářských sítích. Volterova práce tento jev vysvětlila. Jinou cestou již dříve ke stejným rovnicím dospěl Alfred Lotka, a proto se model dnes nazývá Lotkův-Volterův model. Model je velmi flexibilní, dokáže se přizpůsobit mnoha situacím, kdy například predátoři mají omezenou žravost, nebo kdy hraje roli nosná kapacita prostředí. Ukázali jsme si jednoduchý model dravce a kořisti, ukázali jsme si, z jakých předpokladů je odvozen a jak se chovají řešení tohoto modelu. Také jsme si ukázali, jak se změna parametrů projeví ve změně chování řešení.